Velmi vám děkujeme. Já tedy vylosuji některé z vašich dotazů a po těch otázkách už se může připravit sem ke stolečku, pokud by měla zájem seznámit se některá z žen s panem podnikatelem. To bývá hodně horké zboží. Tady máme Ježíš byl žena, Ježíš žije, Ježíš je žena. Výborná otázka. Souhlasím. Vezmeš si mě? Podle toho kam? Ale všecko se dá domluvit. Máš rád čokoládu? Určitě. Další otázka. Děda zdraví Budaře a taky všechny ženy zde. Ano, to zdraví můj děda. Je moje 94 let. My jsme spolu napsali knížku pohádek a všechny ženy speciálně tedy od něj pozdravuji. Děkuji. Další otázka je, máš přítelkyni? Ano, 3. Další otázka. Děkuji. Ještě můžu poprosit jenom trošičku utřít mi čelíčko. Děkuji moc krát. Co tě na ženě zaručeně odpudí? Já nevím. Děkuji moc krát. Tak, vadí mužům chrápající ženy, případně co s tím? Ano, to mohu potvrdit. Tedy pouze z vyprávění mužům vadí chrápající ženy. I když teďka bych se nedotknul té ženy, předpokládám, že se ptala žena. No, je to blbý, no. To je trošku věc, která se těžko dá řešit. Já vím, že chlapi s tím mají velký problém. Kdykoliv, nedej bože, spím někde, kde spí chrápající muž, tak se většinou nevyspím. A můžeme si udělat takový malý sociologický průzkum. Milé ženy, které z vás spí vedle chrápajících mužů? No, a že to je problém, že? No, ti muži za to nemůžou, to nevím, co s tím. Tak a poslední dotaz, přátelé. Zatím je židlička teda prázdná, to mě teda překvapuje. Děvčata, přestaňte si lhát. Jak dlouho trvalo napsat vaši pohádku? Pohádka se jmenuje Největší tajemství Leopolda Bumbáce a trvalo to zhruba rok napsat ji. Tak tedy úplně poslední v této chvíli dotaz. Pane zpěváku, jste zadaný? V případě odpovědi ano. A co bubeník, taky... Taky není marnej, no. Vzhledem k tomu, že telefonní číslo chybí, což je poměrně handicap, tak já ti dám aspoň tady, Matouši, abys viděl, jak hezký to je rukopis. O co jsi přišel? Pořád nic, děvčata? Je tady některá, která by si troufla? Ano, no tak to mám radost. V tom případě končíme s dotazy.